Hovězí proužky na chili. Na přípravu receptu budeme potřebovat 500 g hovězí roštěnky nakrájené na proužky, 3 lžíce tmavé sojové omáčky, 2 lžíce rýžového octa, lžíci čínského koření 5 vůní, pepř, 4 lžíce rostlinného oleje, 1 červenou chili papričku nadrobno nasekanou, 1 rozdrcený stroužek česneku, 1 lžíci nastrouhaného zázvoru, půl červené papriky nakrájené na proužky, 100 g hrášku, 100 g brokolice, lžičku kukuřičného škrobu, 120 ml vody nebo vývaru. Maso v míse promícháme se sojovou omáčkou, rýžovým octem, kořením 5 vůní a pepřem. Mísu přikryjeme a necháme v chladničce několik hodin. Ve voku rozehřejeme polovinu oleje. Přidáme chili papričku, česnek, zázvor, nakrájenou červenou papriku a za stálého míchání smažíme vše asi 3 minuty. Mícháme hrášek, brokolici nakrájenou na růžičky a za stálého promíchávání se smažíme ještě 2 minuty. Zeleninu potom vyjmeme a necháme stranou. Do pánve vlijeme zbylý olej. Přidáme maso vyjmuté z marinády a marinádu uchováme. Při vysoké teplotě prudce smažíme asi 1 minutu. Do boku vrátíme zeleninu a přizalijeme zbylou marinádou a škrobem rozmíchaným ve vodě. Za stálého promíchávání povaříme ještě asi 2 minuty. Pokrm ihned podáváme. Vhodnou přílohou jsou vařené čínské nudle nebo rýže.